Ve Vsetíně se uskutečnil 9. ročník křesťanského multižánrového festivalu United. Na akci s podtitulem Srdeční záležitost dorazilo podle odhadu organizátorů na 5 500 účastníků, včetně vystupujících organizátorů a dobrovolníků. Pro návštěvníky bylo přichystáno několik hudebních scén. Hlavní dopolední a večerní programy probíhaly na Dolním náměstí. Zde také vystoupila většina hostů ze zahraničí. Na pódiu se poprvé v České republice představila britská zpěvačka Lucy Grimble. Naopak její krajan Martin Smith vystoupil v České republice již po páté. Dvě hudební scény byly spjaty s Domem kultury. Na prostranství před budovou se nacházela scéna Ring, která kromě hudby sloužila dětským programům a rozhovorům s vystupujícími. Dále zde byly atrakce pro děti, hřiště pro plážový volejbal a prezentační stánky. Velký sál sloužil scéně nazvané klub. Svá vystoupení zde odehrála například Miriam Kaiser. Několik vystoupení se uskutečnilo i v evangelickém kostele. Součástí programu bylo na 20 seminářů a 18 workshopů. Jako jejich vedoucí se představili Kateřina Lachmanová, Pavel Hošek, Ladislav Herián, Karel Řežábek, Petr Vizina a další. Už nyní chystají organizátoři příští ročník, který se uskuteční v druhé polovině srpna roku 2020.